A bylo odstartováno. První závod letošního druhého ročníku tady na Lipenské přehradě. Teď zrovna probíhá, my můžeme sledovat a samozřejmě povzbuzovat, protože děti si to zaslouží. Tam vidíte nádherný výkon šermírského oddílu na dráze číslo 3, který se tam mydlej, hlava nehlava. Ale na čtyřce to je Prestín, který ač v presu. Kaplice, to je dodavatel dopravního značení. Lipnoservis, společnost Lipnoservis, působí v Lipně nad Vltavou. A už jedou, přátelé, děti jedou z té chvíli, protože až se nevyjde do žádné posádky, tak třeba aspoň na chodníku. Čas se počítá a pak cíl je blízko. Icíci to tady rozpoutali takovou icíckou vlnu. Mexická vlna je, když se vlní celý ten dáv, a icícká je, když se jim vlní ty trička. Respektive chvalitebný, dobrý jste byli. Ale my jedeme teda až po tím, co jsme. Já ani nevím, co se podívat. To nějak ztrácím čas. A běžte si dát nějaký oběd. Náďa, už můžete, pojďte! Prasák, jak nám to prodával. A stejně! Vyberte si slučnou to prase, ale jo, počkejte. Onoce! Tohle je krásný, tohle. Onoce! Onoce umí! Slidu! Neunavte se, jenom tam dopádlujte! A co je doma? Dopředu!
že točí pivo, otáčí. A taky dědy, babičky, mamky, taťky, bráchy, ségry a paní ředitelku ze základky. Takže tohle je z toho hudby přirozený, teď se tomu nebraňte. Brazil, což tady v podstatě sportovní celebrita. A pro tuhle příležitost jsme tím pustili kamerovat svoji posádku. Lupenské dračíky za finále ukáže největší dragon, který vystoupil na koncertu dračíků život, které bylo přežení. Pozor na pře, odrazíme, bacha na ruce. Já bych jel. Taky mínek mluvím. A jako druhý Bobovka opět, máte volné vstupenky na bobovou dráhu, přijedete příští rok zas.